Dnes jsem si pro vás připravila makový koláč z jablky. Na těsto budu potřebovat změklé máslo, hladkou mouku, cukr moučku, celé vajíčko a kůru z jednoho citrónu. Nejdřív si přendám změklé máslo, cukr moučku a vajíčko a smíchám to dohromady. Robota zastavím a přisypu hladkou mouku a citronovou kůru. Těsto mám smíchané. Teď si ho takhle sundám z metly. Přidám si ho na pracovní plochu, kterou si trošku podsypu hladkou moukou. Ještě trošku těsto zpracuju rukama. Vidíte sami, že má konzistenci, která se nelepí. Tady mám připravenou formu, kterou jsem si vymazala máslem. To si dám takhle na stranu a těsto si pomocí válečku trochu vyválím a přenesu ho do formy. Stačí takhle dát ho takhle dovnitř a prstama dát zbylé těsto na okraje formy. Těsto dám úplně nahoru, aby se mě tam vešla i maková náplň, aby mi nepřetekla. Ještě dorovnám těsto tak, aby bylo všude rovnoměrně. Těsto mám připravené, teď ho ještě propíchám vidličkou. Takhle na pár místech a dám si ho stranou. Teď si připravím makovou náplň. Na to budu potřebovat větší hrnec, kam si naliju mléko. Dál tady mám cukr smíchaný s vanilkovým cukrem. Nasypu do mléka a zamíchám. Mléko přivedu k varu a postupně do něj budu přidávat další suroviny. Tak mléko už se téměř vaří. Teď přisypu mletý mák. Přidám skořici. Mám tady asi tak jednu lžičku. Zamíchám. Chvilinku, minutku, dvě mák provařím. A dám stranou. Tak já myslím, že to stačí. Tak, teď si mák přeliju do misky. Přidám tuzemák, dvě lžíce vanilkového pudinku, dobře promíchám, přidám ještě perníčky, které nadrobím. Perníčky a vanilkový puding vlastně mají takovou tu funkci toho, aby zafixovali ten mák, který pak při krájení bude držet dohromady. Perníčky takhle nadrobím. Klidně můžete nastrouhat i na struhadle, ale jsou dostatečně měkké na to, aby to šlo i takhle rukou. Poslední perníček. Opět promíchám. A úplně nakonec přidám rozinky. Makovou směs mám hotovou a teď ji nechám chvilku vychladnout. Když mi vychladne, připravím si jablíčka, kterými dozdobím koláč. Jablíčka si nakrájím, nejdříve ho takhle rozpůlím. Vykrájím jádřince. A jablíčka nakrájím na takové plátky. Tak a z jednoho jablíčka si jen tak na ozdobu doprostřed koláče vykrojím takhle kolečko, aby mi vznikla takováhle hezká hvězdička. Takže dám pryč jadýrka. Jablíčka mám připravená a teď si vemu koláč.
Maková náplň už mi vychladla, takže si ji takhle přeliju na těsto. Náplň rozetřu po celé ploše koláče. Takhle trošku sklepnu. Náplň se mi hezky rovnoměrně takhle rozloží. A nazdobím jablíčky. Jablíčka mám na koláči a ten si teď dám do trouby péct. Troubu jsem si předehřála na 170 stupňů a peču zhruba 40 minut. Koláč se mi dopekl. Vypadá nádherně. Teď je potřeba ho nechat dobře vychladit a můžete servírovat.